Tak ahoj, vítejte u dalšího videa. Trošku si vás tady srovnám ještě na začátku, to vypadá, že vás mám nějak, nějak špatně. Tak, tak jo, už to bude v pohodě a vrhneme se na to. No, pojďme se dneska podívat na to, co mám rozmalováno, zase na takovej posun. Není to úplně všechno z té hromádky, co jste viděli v těch mých plánech. Ale převážně, převážně uh, dokonce něco, uh, něco už z toho jsem vám nestihla, sem jako dát, protože něco už z toho mám jako i hotovo. Takže, takže pojďme, mrkneme na to, co mám teď aktuálně rozmalováno. A uh, jsou tady uh, dvě omalovánky, které jste viděli už. Uh, předchozích rozmalovaných obrázcích. A konkrétně tady ta uh, korejská rostomilost. Tohle ten obrázek. Ono... <koh> Pardon. Ne, by to bylo nějak složitý. Ono to složitý není. Ten obrázek je relativně jednoduchý. Ale ty plochy jsou tam docela dost velký. A já jsem se neudělala podklad a jedu to celý pastelkou chytře. Že? Takže, <laughs> takže mě to trvá tak dlouho, ale já už tady dneska dojedu jen zbytek toho trávníku a ty drobnosti, to už uh, uh, si myslím, že bude otázka tak jako dodělání jednoho dne. Takže si myslím, že to bude úplně v pohodě. Jinak teda je to pastelka uh, Derwent pro kolor. Jo, takže takže zatím to te, teda vypadá takhle, no ale měla jsem si tam dát podklad. <laughs> no jo, když já občas nepromýšlím věci až tak do detailů, e, mi to grafik, obrázek, který jste viděli už e, víckrát, je to tuhletá do dokonce jsme ji dělali i společně na video, kousek, nebylo toho moc, ale aspoň něco. Já jsem tam teda něco málo dodělala, už začínám i takhle jako vodu um, okolo ní a zbývá tam pár drobností, um, takže si myslím, že už by to, už by to mohlo. Uh, mohlo mít takový trošku rychlejší, uh, rychlejší spát k tomu dodělání. Jo, takže zatím takhle, ale už větší část hotová. Taky pastelka má Derven pro kolor. Tak, co dál? dál uh, tady mám Flower Ear. Uh, to si tady musím nalistovat, protože sice je založená, ale už je hodně plná ta omalovánka a tak už se nechce pomalu ani otevírat, e, takže jsou to tyhle ty Foxy, co dělám a Mám teda taky pastelky derven Pro Color. Ty drobné šlahonky a větvičky, to jsem všechno dělala pit penama. A teď tady vlastně samotné ty listy. Tam střídám dva odstíny, zelené a černou. No a dodělám vlastně ještě tady těch pár a pak jsou tam už jenom ty drobnější lístky, ty už půjdou rychle a pozadí určitě vezmu asi křídou, tak jak je u mě zvykem. No a samotný kvítky těch fuxí určitě zase nějaký odstíny fialové. Jo, zase bych to chtěla tak nějak určitě ladit do fialových odstínů. Uh, jiný květy tam nejsou, takže asi myslím, že už by to taky nemuselo trvat dlouho jo jenom prostě dodělat ty listy a tady ty ty drobnější lístky tam potom nebudu nic moc zázračního vymýšlet, protože oni jsou takový docela docela malý, takže nevím jestli je budu úplně i stínovat Dvo... možná vezmu jenom jeden odstín a přidám k tomu trošku černé uvidíme ještě nemám úplně promýšlen. předposlední obrázek v Victorian greyscale Tento. Tady jsem si vzala pastelky Kreta Color Carmina. A dámička vypadá zatím takto. Takže tady už dodělám jenom zbytek šatu. Rukavičky a tekitky, nějakou drobnost, co má na krku. A to pozadí zase vezmu křídou a chtěla bych tam zase udělat něco na způsob um, tady tohoto. Jo, takový podobný styl, jakože od stran tmavý a dovnitř k ní světlejší. Uh, ale zatím ještě nejsem úplně rozhodla, co jí tam dám za bar za, za odstíny. Možná uh, možná bych ji tam zasadala uh, tu fialovou, tak jak jsem měla u té, u té předešle. Protože mně přijde, že když jsem budu chtít dát jako třeba oranžovou nebo žlutou, tak mě to tam nevynikne. Jo, takže zase bych volila asi asi tu fialovou, anebo třeba uh, červený odstíny. Ty by nemusely být úplně nejhorší. No, uvidím. Uvidím, jak to dopadne. Každopádně pak už je tam teda poslední, no. Poslední a bude omalovánka hotová. Jakože měla jsem plán, že bych jako ji dodělala ještě teď v únoru, ale úplně s... o tom nejsem přesvědčena. Fantazy Interior, další obrázek, který tady mám rozpracovaný, a mohli jste vidět kousínek. A teď vlastně uh, vidíte, že mám hotový uh, všechny ty dřevěné části. O, začínám tu postel. Tam prostě musel být nějaký fialkovo-ružový odstín do toho, to jsem tam potřebovala. Myslím si, že závěs ten budu ladit určitě podobně, tak jak, tak jak je to o, na té posteli. Ještě nevím, co úplně s kobercem. O, ten si nechám asi až nakonec. A podobným odstínem bych samozřejmě chtěla i i ten strop, jo, aby to už bylo prostě sladěný. No a tady to, ten pohled z toho okna, to už bude taková rychlovka. Jo, takže zatím takto. Zatím takto a to je přesně taková jako taková místnost úplně, úplně pro mě. No, tam jako já už, už se vidím, jak bych tam, jak bych tam byla nastěhovaná v tomto. Jako, to jako by bylo něco pro mě. Ně. Uh, color my dreams. Tady jste neviděli rozpracovaný, viděli jste ho v plánech. Uh, tam jsem vám teda ještě neřekla pastelky Dervent, uh, ne Dervent, uh, ta Color Carmina. Ty stejné pastelky jsou i tady, taky karmínky. A obrázek jsou tyhle ty ložičky, No a já jsem si tady udělala podklad um, takhle vlastně na tu desku asi stolu uh, jsem vzala líhový markery decotime. Uh, já už s tím nebudu nic dělat, protože ono je to relativně i tím, jak je to přestínovaný, tak je to i vystínovaný. Já už tam nic dělat do toho nebudu, nechám to tak. Uh, dodělám si tuhle ty dvě ložičky. A pak už jenom, pak už jenom zbývá pár detailů vlastně bílou gelovkou. A bude obrázek hotový. To je taková jako jednoduchá, jednoduchá záležitost. Není to nějak, nic nějak těžkého. Ale obrázek jako takovej, až bude hotový, tak jako zase bude vypadat úplně bezvadně. Uh, co říct ke karmínám? Uh, Tady úplně to není jako, že by, že by to byl nějaký odvar tady na tom papíru. E, není to, že by chytali nějak špatně, to určitě ne, ale mm, nejde mě tady s nima tak jako, aby chytali pěkně na sebe. Jo, spíš, spíš se mně tady děje to, že vlastně, když pak dávám ten odstín přes ten tmavý odstín, tak to má tendenci tak trošku jako voskovatět. No, takže... Těch vrstev sem určitě nejde nějak, nějak jako moc dát. Nebo mě aspoň. Tak zatím takto. Ale chvílička a bude to hotový. No, dál. To máme co? Dreamworld obrázek je tady ten, ten ne, pardon, <laughs> ten je z minula, hned ten za ním. A tady ty houbičky u jezírka, pastelky opět, kreta color karmína. A tady jako zatím toho moc není. Jo, tady je hotový vlastně ten most, houbičky, tráva a nic víc, i když jako už toho moc nezbývá, jen vlastně obloha a takhle vlastně to jezírko s tou spodní částí trávy plus tady ty kameny k tomu, jo, ale um, trošku mě přijde, že ty odstíny, které jsem si tentokrát vybrala, tady nejsou tak výrazný. Jako když jsem uh, karminy používala poprvé tady v té omalovánce. Já vám schválně ukážu obrázek, který byl první. A mám pocit, že ten první obrázek byl zrovna uh, jo, karmínama. Vidíte? I tady to vypadá takový jakože, jakože ne tak extra výrazný. Ale to zase jako je tím, že to žere to video. Já je tady vidím trošku, trošku sitější. Zdá se mně, že fakt jsou trošku sitější než na tom obrázku, který mám tady. Konkrétně na těch houbičkách, ale Myslím si, že je to těma odstínama a já tam možná, já tam možná ještě přidám nějaký odstín červené na zvýraznění toho kloboučku. Ty nožičky nepotřebuji mít ani tak výrazný, protože oni jsou, že, světloučky. Ale na ty kloboučky já tam možná ještě přidám nějaký odstín té červené. A pokusím se to přejet ještě, ještě pro zvýraznění ještě jednou. Jo, to už zatím takto. No. To jsou moc fajn obrázky tady v tom dreamworldu e, Obrázek, který jsem vám zmiňovala v plánech, že buď se do něj pustím, anebo tu omalovánku už dám stranou, tak je v popelce a je to konkrétně tento. Um, No, co o něm říct? Uh, já jsem se fakt přesvědčovala o tom, jestli jestli ten obrázek malovat anebo jestli, jestli už je rovnou odložit. A pak jsem si nakonec řekla, že teda ještě, ještě den udělám a uh, odložím ji až pak. <laughs> Takže teď, protože jsem strašně chytrá a zapomněla jsem si tady nechat pastelku, tak přísahám bohu, že se nemůžu vzpomenout, kterýma pastelkama to je, ale vzhledem k tomu, že předchozí obrázek je pro kolorama, tak tohle to musí být stoprocentně karmíny, protože, protože, jiný, jiný nebo jiný pastelky, kromě chromaflou pro koloru a a karmín teď vytažený nemám. Takže určitě je to karmínama, i když jsem si ho tady nenechala. Ale musela jsem se nad tím trošku zamyslet, protože fakt jsem si nemohla vzpomenout. Co říct ke karmínám? Jako, není to úplně o tom, že by chytali nějak špatně. To rozhodně ne. Ty dva odstíny tady přes sebe jdou docela pěkně, i když nechávají trošku bílý místečka tady na tom grayscale. Ale Uh, I sami vidíte, že je taková jako i docela, docela pigmentově jako ucházející ta pastelka tady. Jo, že to jako není to, není to nic, co by tady fakt nechalo extrémně výraznou stopu uh, pigmentu, ale um, ono je to hlavně i tím, že já nejsem vrstvič. <laughs> ale nedělám si podklad, jo, takže, takže zase, asi by to potom vypadalo jinak, jo, takže, takže moje provedení vypadá takto, no, ale chytla mě tady, tady i vlastně odstín na plať. Nevím, jak to tam uvidíte na, to, na tom videu. Snad jo. Že to prostě překrylo. Ten odstín. Tu plať pěkně. Takže za to jsem ráda, že to není prostě úplně taková, jako že prostě by tam plať nebyla, e, i když teda jako e, ty obličeje ještě nejsou hotový, jo, takže jen ta plať tam. Jo, takže postupně dodělám a pak pak omalovánku odložím. E, grayscale domečky. Jak já jim říkám, tak jako e, zdrobněle, abych nemusela e, složitě louskat e, ten název. E, tak dělám tuhle ten obrázek, tento je strašně pěkný. I když jsem nejdřív přemýšlela, co s tím, nevěděla jsem. Kam až vytáhnout ty vodopády, odkud až to až to jde. A nakonec jsem se rozhodla, že to vezmu až tady, takhle od toho vrchu a spustíme pěkně dolů. Určitě um, tam přijde do toho ještě bílá gelovka, aby tam byl takový nějaký náznak vody. Uh, no. Um. Takhle ten zadek částečně hotový. Do toho přijde, musím ještě dodělat tu oblohu. No a vlastně se budu věnovat pak tady uh, zbytku, zbytku toho obrázku. Jo, zase budou všechny okna rozsvícené žlutě, aby se tam svítilo. No a aby to trošku působilo a osvětleny některé ty uh, světlejší místa, který prostě z toho obrázku přímo vystupují a tak jako si o to i sami říkají. No, tak zatím takhle, ale taky si myslím, že nebude trvat dlouho a bude hotový. Jako jasně všechno jsou to obrázky, které bych mohla vzít a mít je hotový za tady za pár hodin přes den, ale vy víte, že já u toho nevydržím poslední dobou dělat jako jeden ten obrázek um, nějakou další dobu no uh, v mýtickém světě uh, mám tenhle ten obrázek je to vlastně uh, kraken, který mohl jsme spolu dělali akvarelem na videu. Já jsem tady zatím nijak nepokročila. Chtěla jsem ho nechat, aby aby pěkně proschnul. A teď teda musím, musím říct, že ještě jsem se k němu uh, na nějaký pokračování nedostala. Ale už bych tam dneska chtěla, chtěla něco, něco na něm začít. Takže zatím vypadá tak, jak jste ho viděli a, a příště už to snad bude uh, lepší. No, takže jo, takže za mě... S rozpracovanýma obrázkama. To bylo teď všechno. A myslím si, že z toho, co jsem vám ukazovala v těch plánech, tak se mi podařilo rozpracovat skoro všechno. Až na teda, jak už jsem říkala, až na ty dvě. Ale ty já taky rozpracuju ještě teď v následujících dnech, to je jako úplně v pohodě. No něco se mně podařilo <laughs> vám ani do rozpracovaných nenechat, protože jsem je uh, v podstatě dokončila. A co víc? No, co víc dodat? Budu se těšit zase příště u nějakého dalšího videjka. Mějte se krásně. Ahoj.